vy tady? Jdu za Bojanem. Chtěl se mnou mluvit. Co vám chtěl? Nabídnout mi primariát. Návrat rebelky? Tak dáš mi práci, nebo se budeš jenom vytahovat? Nedočkavý ženich? Tady bude svrbe jako řeve. Někdo jim vypadá, oni teď narychlo to nabízejí za polovičku. Jak narychlo? A ponížený šéf? Paní doktorko, on krvácí. Z našeho zmrzlého je postřelený, to si přece nemůžu nechat ujít. Co mám dělat já, paní doktorko? Dívat se. Jako my jsme všichni strašně rádi, že jsi zpátky. Modrý kód. Premiérový díl v pondělí večer. Na Primě.